Minimax uvádí. Auto snů, velkou jedničku máš, všechny předhoní, tohle auto závodní. Tak jedem, Rory, cíl je náš. Rory, ať vítězíš, Rory, tvůj cíl je blíž, teď u startovních line, všem je tu fajn, však pozor, Rory, útočit začínaj, jedem! Rory, cíl je blíž, Rory, kde je zemská tíž. Rory, vítězíš. Rory, závodní auto. Rory a Nigel. Boris miloval odpočinek na pláži. Bylo to perfektní místo pro odpočinek od rušného chvatu závodní dráhy Stříbrná stopa. Tedy skoro. Maxi, kamaráde, mohl by si prosím hrát trochu dál na pláži? Promiň, Borisi. Hej, Rory! Chceš si hrát s míčkem? Promiň, Maxi. Hraju si s Nigelem. Podívej. To je kráp. Ne tak blízko. Mohl by tě štípnout. Myslím, že si půjdu hrát sám. Pěkný krab, Rory. Pojeď, je čas vrátit se na dráhu. Dobře, Borisi. Tak pojď, Nigele. Pojedeš taky. A cože? Závodní dráha není dobré místo pro kraba, Rory. Radši ho vrať do jeho bazénku. Tam bude šťastnější. No tak, synku. Pojď, Maxi, odjíždíme. Samozřejmě. Bude se mi po tobě moc stýskat, Rory, Nigele. pojeď! Jak by ti asi mohlo ublížit, kdyby jel s námi, Nigele? Bude to fajn. Dobrou chuť, Borisi. Není nic lepšího než banánová puchta. Co potřebuješ, Maršo? Dnes odpoledne se tady zastaví pan Karburátor. Chce se podívat na Maxiho při závodech. Dobrá, pak je tedy čas na bleskový úklid. Dobrá všichni, štěrkové lapače potřebují doplnit a dráhu musíme očistit od oleje a odpadků. Jsou snad nějací dobrovolníci? My vyčistíme dráhu, Borisi. Šetečka a já doplníme štěrkové lapače. Bezva, já vyladím Maxiho na předváděcí kolo. Ano, jdu na to. Francouzský klíč náhle zmizel mi a já vůbec netuším, si se vším poradím, vždyť já jsem mechanik. Pospíším si, jak to půjde. Mechanik. Maxi, můžeme hrát, jo? Co je to za zvuk? Asi se mi to zdálo. Začni s tím. To já smím. Každý přispěj dílem svým, dávný penzistí, To musí pryč. to nám nezajistí. Úspěchu klíč. Že musí hlavně být, ať se dá závodit, a že posádali je vzdát. Jak praví lékaři, být zdravý, to je dar. Tak ať nás nezmaří těch větví pár. To nejlepé, to chvíli, kdy poznáš, někdy své šťastí dát. Tak neváhej, začni s tím. To já smím. Každý přispěj dílem svým. Zkrátka dělej něco s tím. Dobrá práce, bando. Vypadá to perfektně. Juj! Jeď, Rory, jeď! Ahoj všichni! Oni, Rory, kam pospícháš? Hej! Koukejte, jak jedu! Nigele? Och, ne. Neviděl jsi mojí krabici s obědem, Rory? Promiň, Borisi, neviděl. Musím jet. Slíbil jsem, že pomůžu Sisi, Vrtákovi a Tintopovi. Mrňousi, neviděl jsi náhodou kraba? Jo. Asi ne. Jiskro, co bys řekl na to
kdybych ti pověděl, že se na trati pohybovala převrácená krabice na obědy. Řekl bych, že si máš vyčistit brýle, Krtko. Ještě trochu zametání a je to hotové. Podívejte. Promiň si, ale právě jsem viděl Borisovu krabici na obědy, jak běží po dráze. Myslím, že Tintop byl příliš dlouho na slunci. Ano, myslím, že potřebuje zajet do servisu. Rychleji, rychleji, rychleji! Hej, Rory, tohle musíš slyšet. Tady Krtek si myslí, že tu viděl chodící krabici na obědy. Krtku, kterým směrem šla? Šla tamhle po větrné rovince. Co je, Rory? Šlápnu na to! Co se tady stalo? Havaroval jsem. Tintop si myslí, že viděl Borisovu krabici na oběd, jak běží po dráze. Vážně? Kterým směrem? Tam tudy. Říkám vám, vážně se hýbala. Nigele, tady jsi. Nigele? Nigele, kde jsi? Och ne, je tady pan karburátor. Ať všechna auta vyklidí dráhu a dostaví se okamžitě do stájí. Maxiho přehlídková jízda, co nevidět, začne. Tak pojď, Rory. Všichni už čekají, aby mě viděli. Střihnul si to dobře, Rory. Ale počkat, kde jsi našel moji krabici na obědy? Rory, co se děje? Vím, že jsi řekl, že to nemám dělat, ale přivezl jsem si kraba Nigela z pláže a on se zatoulal pod tvou krabici na obědy. A teď je někde venku na dráze a je to celé moje vina. Ach jo. A ne, musíme Maxiho zastavit. Rozjí to, Maxi, šlápni na to. Je pozdě. Fantastické! Podívejte, tamhle je něco na dráze. Vypadá to jako krab? Ale jak to, že je na mé závodní dráze krab? Ach ne, co teď budeme dělat? Nemůže se nám podařit zastavit Maxiho včas. Je to moje vina. Nigel je tam venku a tak ho musím jet zachránit. Žádné auto nedožene mého Maxiho, když má takový náskok. Pokud to nějaké auto dokáže, tak mladý Rory. Ale bude to těsné. Drž se stopy! To je ono, Rory! Nádhera, miluju to, miluju to! Stůj! Fantastické! Rory ho dohání! Do toho, synku! Dožeň ho! Stůj! Stůj, Maxi! Stůj! Fantastické! Jak je Nigelovi, Rory? Stýská se mu po domově. No, tady to vypadá tak trochu jako na pláži, ne? Myslím, že potřebuješ tohle. Rory si uvědomil, že všichni máme svoje místo, kam skutečně patří. Domovem kraba Nigela byl jeho kamenný bazének na pláži. A Roryho domovem byla závodní dráha Stříbrná stopa. Na českém znění spolupracovali Tomáš Juřička, Zuzana Hykyšová, Antonín Navrátil, Radka Stupková, Svatopluk Šuler, Karel Gult, Carmen Kuchárová, Jarmila Maňhalová, Jan Morávek, Barbora Kunstovná, Filip Maňhal a Dorota Donská. Pro Minimax vyrobilo Studio Grant v roce 2008.